Všichni. Takže dneska bych si zahrál Groove Garden. Pustil se jako Athena. Dobrý. Tak to je moc zahrát. No. By the way, jsem docela... Já nevím, jak to říct. Ani jedna věc není za Robux. Všechno mám takový. Tam bez Ruby. Mám jedno Giant Pineapple, jeden Beanstalk, několik Sugar Apple, vůbec v sídech. Já nenávidím, když se někdo odpověděl, ono se to bugne. Tak ten má jaký štítko. Jo, mám 2. Já vám teďka ukážu, že fakt nevím. Nevím, kolik mám Sugar Apple, ale možná 5, 6. Fakt nevím. Tak bylo zem 25 minut. Čekaj. Proč zase někdo odpověl? Když tak moje jméno tady máte, když tak. Náhodou třeba možná budu dělat nějaký, jestli se někdo, jestli ještě začátečně jako nějaký pety třeba. Si lepší, tak to tady pro vás asi nic už nemám. Mám tady třeba i něco, že... A potom vybrání, co byste všichni chtěli. Mám tady jednu Embryliny. Jo, a když tak mám ještě tohodle. Ještě mám tohodle. Tady Raptora. Kde máme kraba, ale nevím kde. A tady mám další embryo. Mám nějaký manga. Mám i jedno kakao, který mi teda roste. Tady je nějaký... Nevím, ale vždycky na updatech si zasazuju bambusy tady, které mám dokonce i tohle, jak se jmenuje, nevím. Protože před updatem tady vedle sídech byl obchodník a ten to prodával právě, že? Takže... Aha. Dejme. Ale co mi jede? Jede. Tady mám takovou bejsku, reálně fakt se mi podle vás ukomentujte to video. A kolik byste dali tohle bejsce? Ano, já vím. Je to moje bejska. Já bych si ji dal... Tady mám ještě takový, jakože, tady mám takhle přídeš, tady je obchody, tady prostě, tady takhle se dávají, tady takhle budu dělat ty soutěže o to. Soutěže, jak to říct. Prostě budu dělat. Ano, není žádný časový limit, prostě. Ano, řeknu to prostě v nějakým videu. Počkej, něco bych si chtěl dát tak do svý base.
počkat. No to je super. Co to je? Ty počkej, z toho jde teda. Z toho jde ta animace trianguly. Jakože když je něco trianguly, tak ono to z toho vychází, jako kdyby. No si dám. To je úplně super. Takže tak. S tímhle vlastně jde udělat. To. Dobrý, já neumím. No, co mi teď dělá? Tam co víš, jak mi to ještě mezi tím lítá. Jebí. Já přemýšlím takhle, že sem dám takhle dešník na tohle. Takhle tady bude první dešník. Počkej, oni mi vlastně vydělávají šekos. Jas. S tím tady moje... S tím tady dělám čákem. Ty vůko. Ne. Ale je nejlepší, že s tím se ani moc jako mě nedá hýbat. Padá to líp, ne? No, to na druhou stranu. Kam já to teď sunout. Takhle. Tak. Tady mám tohle. Tady ještě mám... Zatím nic, stejně nebudu dávat. Co v sídech. Jo, a dokonce předevčírem tady byla Umbrella. Za 19 minut? No nic, co je tohle? Takže, nevím, ale asi bych chvilku farmil. No třeba v Zen shopu. Ale možná si jdu zahrát. Jednu hru. Dobrý. Která se jmenuje... To skoro všichni hrajou. Počkej, kde to je? To. Počkejte, já se to najdu. Ano, tohle. Neřešte. Nutnou.
Dobr. Jak? Ty vlohy. Aha, nechci hrát. No tak nic. Tak třeba... Já prostě furt scrolluji, co bych mohl si zahrát. Třeba skateboard, tam už je... Tam už je svět 32, tak to je... No, nevím. Chci skip. Myslím, že to načtu, to je půl hodiny, takzvaně. Tak je tam. Aktuální skladby. Krásu, počkat. Nalaď se na objevování poslechů bez reklamy. Já jsem vlastně tohle. Klepni na banner a přečti si podrobnosti. Kurňa. No nic, to mi asi nepůjde. O? Mám kdo se vyskočit. Čem to nejde? O, to je Burj Khalifa? Ne, není. Podívej, jestli víte, kdo Burj Khalifa. O, nevím. No to není. Kámo, škoda, že neexistuje v Robloxu nějaká hra, která tě prostě naučí vajky. Počkej. Počkat. Jak se to jmenuje? Kurňa. Jo. Guess. Na mými jsem úplně super. Počkej, to je tohle. Prosím, že to není ono. Guess the me more die. Vyřešte, proč to chci hrát, ale je tohle. Ne, já tam chci taky. Kam tak to mám nějaký štítko. Medium. Medium chci. Hej. Ty vogo. Co s kým hře? Já teď již nevím, že budu počkat. Fake Mr. Beast. No nic. Proč mě zapnutý Spotify? To je jedno. Wow. Never back down, never what? Okay. Never give up. Never. Wait a minute. Who are you? Miluju takhle mím, doslova. Musí, je to nejstarší. Wait a minute. You are you.
Credencu takhle. No nic, jsem třetí. To není úplně super. Oh man. Yes! Ničeho nic, jsem vysoko. Kam skoro první. Toto neví, jak to nemohlo vědět. Lampok. Lampok. Že jsem první, ničeho nic. Jumper X-Scrolling. Když mu to okamžitě zvenu jinak. Jinak mají by the way za sebou a to mohu kecat. Kamilím. Vypadá. Kámo. Co to dopr je? Jo, dávám to. Everybody open up prostě. Hi. Ok, nejsem moc zdát si, že tenhle. Nebo já jsem nějak vysoko. No v realitě jsem docela nízký. Tak to nic, no. Já jsem docela vysoko. Dopr. No nic. Já neviděl, co to je skoro ani. Dobrý, já mu docela utíkám. Trofej se pají na jak mohu ten týden tak si třeba překlikl. Tak ten máš ty. To je. Kámo. Miluji ten prostředek, ale... Oj. Dobrý, ne? Dobrý, já vyhrál jsem. Yes! Kámo, easy je nějaký moc easy. Tak je to jasný. Kupuju. Neon Aqua, Neon White. Equip. Kámo, jsem tohle týpky. Ty kráso. No nic. Tak to nic. No nic, ta týpka pojdu. Tam ona doslova neví, nebo co. Jak nemůžu vědět. Ty tahle jak ona odpověděla? Tahle nedala špatně. Co? Tohle? Aha, to jsem nevěděl, že neznám tohle. Jakože píseň jo, ale to neznám. To nevědí. Proč jsem vždycky já nejvíš. Je jasný. You're not a god, man. Yes, jak jsem první. Konečně aspoň tamhle to. Proč jsem vždycky já skoro první? My sunshine. Got you. To musí dát, to je strašně. Got you. Nebudu na James. Don't lie, Paul. Sussy. Já jsem to vůbec nevěděl.
Já jsem tak zve. KO. Don't lie to me, Walt. Sussy baka. Psal jsem si tohle, ale protože já podle mě všechny naštvu. Neznám anime. Takže vím, co to je. Stinky. Ale jak to říct? Prostě neznám ty postavy. Jediný, který ho znám, ale to je jedno. Stinky. Kam to úplně nejlepší? Dobrý. Bombardiro crocodilo. Tenhle. Kámo, první bombardní krokodýl je strašný. Tady mezi tím bílá věž. You're not that guy, pal. Trust me. You're not that guy. Okay? Yeah? Absolutely. No nic. To si děláš. 早上好，中国！现在我有有冰淇淋我很喜欢冰淇淋、电视。早上好，中国！ Pinčelink. Tu. No nic. Tenhle. That was legitness. Neznám. Hi. Okay. OK. Nejstarší vím skoro. No nic. Yes. Týpka, jak se žene nahoru a já. No nic. Jsem za to ty krásu. Kam tu jsem tak já jsem to něco jinýho. Oh yes, kámo, tak to mám. Ani ne na sekundu. No nic. Are you winning, son? Shrek Roll. Okay, pick up. Chicken jockey. Chicken jockey. Kdo nedal tohle? Chicken jockey. No to by se to hodilo. To má Red Dead, jak to vidí. Tenhle. To se jen koukat, jak vyhrávám. Aha. To docela trvalo. Chápu. 雪花飘飘，北风萧萧。 Man. Stop it. Get some help. I have a pear. I have pineapple. Are you sure about that? I am under the water.
Please help me. Si to procestoval všechny tři. I am under the water. Tu, please help me. Here too much raining. That's how I mean. Oh. No nie, no jest docela rohání. I krásu. Takže jak už by jsem byl první. Protože tamti jsou... Tamti jsou ty krásy. Jsem nějak vysoko? A oni. Aha, jak je vysoko? Imagine them ninja got a low table fame. Gol. Asi tohle prostě. To sněž, ale kdybych dal tomu, já jsem mohl dát to a bylo by to. Ujo. To je už ale nuda prostě. Kámo, vždycky dávají ti první od tam. Ojoj. Wow. To je ten. Ty jo. Please help me. Wow. I'm under the... Čekej. Mikro. I'm under the lava. Please help me. I'm under the lava. Please help me. No nic. Ty máš korunku? To bude moje. Medium. Hard. Jo, děláš si. No, tak to zase vyhraju. No nic, nejsem úplně první. Kdyby jsem to dal ještě rychleji, tak jsem první. To má asi mít... Já jsem si to spletl s tímhle. Jo. Tady. No nic, než to je bavný. To nevím, ale co teďka dostanu? Tak já nevím, tak třeba... Já, jakože tohle už jsem hrál, takže... Jaký hry, který jsem nehrál? Možná vím, možná nevím. Protože já tady mám hry, které mě baví, když nedělám video, ale... Tak to asi se mnou někdo nebude. Hele... Tohle bych si mohl zahrát. Já vím, co to je za hru, protože jsem ji milionkrát hrál. Co ani to změnili. Small Worlds Game. Ok. No je docela známá tohle hra. Meč.
tomu nevěřím. To se nestane. Ne, nechci hrát Smash. Ne, já nechci hrát Smash. Tak si ho zahraju, no. OK. Ale teda dávám si ten meč. Počkej, k toho mám. Počkej, ten mám tady. Ale k tomu ještě shiny. Ne, tady ho má taky někdo. Mám 30, mám level 30. Gam balon je docela dobrý. OK, ale já to nevidím. Tamhle. Face off. Face off vypadá nějaký nakrát. Ty krásu. Game, nějaký činčan, chajna, nenapo. Nenávidím Labubu. A vy. Jeden. Já fakt nenávidím Labubu. Je to prostě minus peníze, prostě úplně k ničemu. Jedu po Labubákovi. Čekaj, jak to jo, takhle to odpinkuješ vlastně. Dobrý, už jsem to pochopil. Já čekám, než bude červený. Ty, já jsem myslel. No nic, já chci zpátky. Oh man. Já chci zpátky. Nechci. Come on. No nic, tak. Doufám, že jste si to užili. A možná příště, možná ne. Tak čau.